Zdarborci, dnes by se vám rád ukázal, jak si doma děláme zabíjačku. Je to jednoduchý a troufám si tvrdit, že by to šlo zvládnout i v bytě, i když tam možná s trochou prostorových obtíží. Nicméně, abych vám vše ukázal a vysvětlil, jak lze doma udělat zabíjačku poměrně v uvozovkách jednoduchým způsobem. Vemu toho přes takový oslý můstek do historie našich zabíjaček, aby tam byl vidět právě ten kontrast mezi tím, jak to probíhalo dříve a jak to děláme dnes. Vysvětlení to toho, jak jsme to dělali dříve, mi zabere pár minut. A proto, pokud by vás tato část videa nezajímala a chtěli byste přejít rovnou k receptům a ukázkám výrobků, posuňte se na časové ose videa do času, který zde vidíte na obrazovce. Co se našich vesnických zabíjaček týká, tak musím přiznat, že prošly jistou obměnou. Když jsem byl ještě někde na učňáku, tak jsme to stále dělali tím způsobem, že jsme měli doma ve chlívku jedno až dvě prasata, z rypáčka a kopítka. Když jsme je po roce skrmili, přišel řezník, od brzkého rána se topilo pod brutarem, dali jsme nějaký pivka a rumy. Postavila se šibenice a jedno prase se vyhnalo na provázku ven, potrhla se mu noha a porazilo se. Začali jsme vymíchávat teplou krev, pak přišla na řadu smula, necky a řetězy. Prase se pak povesilo na šibenici, následně proběhly další rumy a začalo se se sádlem a masem k Celé se to vyvrhlo a začalo se to porcovat za nemístních poznámek řezníka na veškeré ženské osazenstvo. Nesmím zapomenout na posolen mozeček namazan na chleba a následně další zpracování veškerých surovin. První byl hotový ovárek pěkně s kroupama, čerstvě vymačkaným česnekem a zmagy. To člověka dokázalo vzpružit. Následovaly další práce s masem a vnitřnostmi. Následně samozřejmě přišly na řadu i výrobky. Jitrnice, jeli ta tlačenky a ke konci dne, když už byla, dejme tomu, veškerá práce hotová, výrobky připraveny ke stuhnutí a maso v mrazáku, tak se ještě škvařilo sádlo a na hrubo se poklízelo. Domů jsme šli kolem 8. 9. 10. hodiny a druhý den se vše ještě uklízelo a balilo na čisto. Pro ty z vás, kteří tohle nikdy nezažili, tak tohle je poměrně náročný proces, kterého se většinou účastnila celá naše rodina. Nicméně na tyto časy mám opravdu nádherné vzpomínky. Samozřejmě, jak jde čas a síly ubývají, tak děda už nechtěl dělat takto velké a náročné zabíječky. A zde se právě dostáváme k tomu, jak to děláme dnes. Dnes máme kontakt na jednoho ochotného řezníka, kterému prostě oznámíme to, co chceme a na kdy to chceme. Tuším, že rozváží středy a on nám to prostě přiveze. Výrobky si uděláme, jaký chceme, ale zároveň se vyhneme tomu procesu od Krmu prasete, což ten ještě vem čert, ale především tím vyrušíme celou tu část při porážení, porcování, stavění šibenice a tak dále. Řezník nám převeze maso na hrubo připraven, tak jak se domluvíme a my z něj už pak v podstatě děláme výrobky. Musím říct, že tohle je velmi příjemná cesta, a to především pro dědu i pro babičku, jelikož se prostě tolik nenadřou, ale stále je baví dělat tyto řeznické výrobky, které naší rodině potom z velké části rozdají. Tohoto procesu už se nemusí účastnit celá familie, ale stačím tam jen já a úklid pak také není nic dramatického. Časově se to nedá srovnávat. Pojďme se tedy přesunout k té praktické části toho, jak dnes děláme zabíječku. Ve středu nám řezník přiveze maso a části prasete, tak jak jsme se dopředu domluvili. My připravíme vše potřebné pro práci s masem a nakoupíme potřeby pro výrobky, jako jsou řeznické provázky, obaly, koření, cibule a tak dále. Připravíme zabijárnu. Ve čtvrtek, ne od brzkého rána, ale od rána, topíme pod brutarem, ve kterém už se vaří polívka, lepky, kolena, jazyky a máme namočenou základní zabíjačkovou buchtu ve studen vodě. Dáme pivko a pokecáme. Dáme si hotovou polívku s kroupami a s česnekem a pomalu se začneme připravovat na výrobky. Mezi tím vaříme kůže v samostatném hrnci. Vařené maso z brutaru dáme na vál, něco ozobeme a jako první se začneme připravovat věci na tlačenky. Pod válem máme na židli lavor, do kterého hážeme věci, ze kterých budou tlačenky. Oloupeme všechny tři jazyky, nakrájíme je na kostičky, stejně jako nějaké libové maso, ale i tučné především z lebek, z kolen, taky celý ledvinky, pokud jsme je teda už nesežrali s hořčicí. Ale nekrájíme to všechno. To maso, který dáváme do toho rohu na vále, tak to bude do jitrnic, aby byly pěkně masitý. Když máme maso na tlačenky nakrájené, z brutaru vyndáme držlákem pěkně horký vařen kůže. Přišroubou mašenku k válu a přes jemnější šajbu, v našem případě, to jsou 3 mm, začnu mlít ty kůže, které pak rovnou shazuju do toho lavoru k masu. Stejně namelu i 3 až 4 cibule a asi 10 stroužků česneku pak přilejeme vodu z těch vařených kůží, které jsem před chvílí namlel. To je trochu víc a nesmíme zapomenout na trochu vody z polévky. Děda všechno promíchává a jen oznamuje, co se má přidat. Ještě trochu vody z kůží a já začnu přidávat koření dle dědova oka. Sůl, nové koření, majoránku. Pak jsme tam málem poslali zázvor, který přijde do jitrnic, na to pozor, ten tam nepatří. Nakonec ještě pepř a vše pořádně promíchat, ochutnat a dokořenit dle chuti. Teď vzít připraven obaly z jedné strany zavázan a pomalu je začneme plnit plechovým hrnečkem. Neplníme to úplně vrchovatý, aby to potom šlo pěkně zavázat. Postavíme do čistého lavoru nebo rovnou na vál. Zavážou se, uřízne se přebytečný obal a hodí se do vody a slabou hodinku je povaříme. Když jsou vařené, vyndáme je a necháme je vychladnout. Po vychladnutí je převážeme. To znamená, že propíchneme obal, kde je vzduch a podváží se tak, aby tam ideálně žádný vzduch nebyl, aby tam žádný nezůstal. Dali by se i propíchnout, ale vytekl by z toho ten tuk a to nechceme. Tuk je přece jenom nositel chuti. Následně si začnu připravovat prejt na jitrničky. Nakrájím játra, aby se vešla do mlínku a začnu to hrnout do druhého rohu na vále. Melu to přes tu jemnější 3 mm šajbu a přes tu pak i 8 až 10 stroužků česneku. Zbytek česneku a jater ze šneku vymelu trošku masa, které zbylo na vále. Normálně by jsem tady pak prohodil za hrubší šajbu, to drobnější maso by se mohlo mít na 4 mm šajbě, ale děda to nakonec chtěl zít přes tu trojku, takže jsem mi tam nechal. Na druhou půlku mletí jsme si ale už vzali hrubší šajbu. Aby to nebylo tak jemn, až se to smíchá a celý kousky masa, co zůstaly na vále, jsme přemleli a smíchali s těmi játry a s tím jemně přemletým masem. Dali jsme pivko a v mezičase je pak důležitý si alespoň hodinku před tím, než to budeme plnit do střev, tak si ta nakrájená střeva namočit ve vlažné a osolené vodě a na jedné straně se je zašpejlovat. Taky přichází okamžik, kdy se vymačká od vody a rozmačká nadrť buchta, která byla od rána namočená ve studené vodě. V díle si uděláme prostor a přisypeme onu rozmačkonou buchtu. Vše se pěkně promíchá a pak se do díla přidá trošku polévky a koření. Sůl, zázvor, nové koření, pepř a majoránku. Tu samozřejmě pěkně promneme v dlaních, aby pěkně voněla. Dle potřeby pak ještě přidáme polévku a dle chuti pak ještě koření. Vemu zase zpátky mlínek, ale tentokrát bez šajby, pouze s klikou, šnekem a matkou, do který dám nástavec na plní jitrnic. Zde přichází prostor pro naše namočená střeva, které začneme navlékat a pomalu plnit dílem. Babička je pak zašpejlovává i z druhé strany, což je trošku nevděčná, ale potřebná práce. Při plnění je třeba střívko jen lehce brzdit, aby nebylo plné vzduchu a nechat si v něm trošku místa, aby nebylo plné až do konce, kvůli tomu, aby šlo relativně dobře zašpejlovat. My to dílo, které máme na stole, neplníme do jitrnic všechno, ale část z něho si v tomto stavu pak vezmeme a dáme si ho do igelitových pytlíků a dáme je do mrazáku. Když pak chceme prejt, tak si ho prostě kousek vezmeme z mrazáku a ohřejeme třeba na pekáčku. Jitrníčky dáme do lavoru, jen kvůli tomu, abychom je přenesli a dali zavařit na plynovém sporáku, který se lépe reguluje, ale musí se hlídat, aby nepopraskaly. Vařené je pak přendáme zase naspět do lavoru, kam jsme si připravili studenou vodu. No a teď se pokochejte a sami řekněte, jak se nám povedly.